papírenské závody Štětí lehnou popelem. Do tebe po silnici požádnický spoj. A v čele sedí mlynář Prošek. A za ním Viktor Tichonov, trenér hokejistů Sovětského svazu. Trenér Tichonov má na hlavě několik vrostlých puků, ale stále ještě umí 3 česká slova, která se naučil, když vsítila sborná gól. Všichni tenkrát řvali, to jsme my! A doktor Tichonov se zpovídá před policejním důstojníkem. Došlo k bouračce, jeden puk byl na silnici, uklouzlo auto a byla bouračka. Čí to byl puk? Tichonov si sáhl na lebku a zjistil, že jeden puk mu vypadl. To byl asi můj. Já musím ale něco říct, pane důstojníku, můžu? To jsme! To jsme my, hasiči, ten hasič.